Ahoj, opět se hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry World Box God Simulator a my se podíváme na to, jak se říše Uho bude zachraňovat, jestli se zachrání, jestli se nezachrání, jestli zemře, vyhyne, protože 13 obyvatel není mnoho, to je skutečně málo. A 14, to už půjde, to je dobrý, 14 už půjde, jsou zachráněni. Ne, 15, se rozmnožujou teda, to je rychlost, 16, no uvidíme, jak se jim bude dařit, protože Jižní říše tady má svoji říši. Počkej, proč já nemám, proč se mi nezvýrazňuje? Už byl nějaký zaseklý, tak už se mi zvýrazňuje území. Ano, Jižní říše má tady taky svoji větší nějakou vesnici, 41 obyvatel, no uvidíme, jak jsou na tom, co se války týče, uvidíme na tom, jak jsou s válkou ostatní. Růžovka, nebo růžováci tady vedou válku, tady máme válku. Ježišmar, jak se jmenou tihlensti, boha jeho, Aeron of Rain, jasně, tady válčí na tomhle ostrově a vládci džungle, no. Z Aeron of Rain, vládci džungle, samozřejmě zase prokletej ostrov, si pro sebe zabrali, ale oni mají dobrý, oni jsou jako vybavený, no, ono to jako půjde asi, jako, oni už to zvládnou možná, ono už není takový problém zabíjet ty duchy, že jo, a ty kostlivce, protože ty jsou silný relativně ze začátku, ale v momentě, kdy máme 56. kulturní level, nebo já nevím, jestli zrovna vládci džungle jsou na 56., jak jsou na tom? Jsou na 38. teprve. 56. mají kdo? No. Hej, Aeron of Rain. A tyhle jsou stejný, ne? To je stejná kultura, ano. Stejná kultura. A růžovka je taky stejná kultura. OK. Dobrá, těch technologií, kolik tady mají, to je masakr. Růžováci teda ve válce s opy hegemony, což tady koukám, že klesá. Wow, co to je za armádu tohle. Elegantní amulet úžasu. To jsem byl teďka já v úžasu. Jesus. Nepohodlná helma. To je blbý, no. To nechceš. Smrtící kopí ochrany. Royal Momon má neskutečnou armádu. Kolik mají vůbec vojáků celku? 250. A válčí si kým, ne? Ty kdyby nějakou zautočili, tak tak prohrajou, protože tyhle mají 359. Ne, ale to je teda masa pořádná, tamhle. To je teda pořádná masa vojáků. Ježišmar, já to tady trošku stlumím. Tak. A to je pořádná masa vojáků. Peklo bylo co? Peklo tam psali, že něco o pekle. Peklo co? Vesnice Peklo byla zničena. To byla původní vesnice pekelňáků. Byla zničena, cože, jak je to možný, tady tahle vesnice, a už zbývají jenom dvě vesnice a koukám, že asi růžováci to tam masakrujou docela solidně. Koukejte na to, ty bláho. Dva lidi tady zbývají z téhle vesnice a tady úplně neskutečně počty. S kým ještě oni válčí? To nemůžou být jenom růžováci, ne? To jsou jenom růžováci. Ty kráso, okay. Kdo vsadil na růžováky, tak teďka možná se bude radovat, protože tady opravdu růžováci jdou do toho a Aeron of Rain se opět rozpadlo. Teď máme Omiona Keepers, co nám tady vzniklo. Tak to je, počkej, oni mají 133 ze 78 armádu. A vládci džungle přišli o prokletej ostrov. To prokletej ostrov je prokletej z mnoha důvodů. Jednak kromě toho, že tam teda vznikají různí duchové a kostlivci, tak taky protože nikdo není schopen to udržet a pořád to ztrácí to území. Tak, tady máme, no a opy hegemony bylo vyhlazeno, respektive ty vesnice byly zničeny, pár lidíček z toho ještě žije někde, nebo nežije, už to bylo taky zničeno, úplně jako opy hegemony bylo zničeno, to tady nepíšou nikde, nepsali to tam, opy hegemony, nepíšou. Vesnice byly zničeny, ano, ale pár lidíček možná ještě někde bude, vždycky se někdo zachrání. Těch lodí tady? To jsou právě opět hegemony lodi, ale jsou prázdný většinou asi. Mají velký loďstvo, ty jo. Ale nemají námořníky. Teď jsem zvědavý, kdo to teda zabere, jako, protože mi přijde, že růžováci nejsou úplně jedni z těch, kteří by
chtěli nějak rozšiřovat svoje území, spíš jenom jako se drží tak nějak u sebe a opět hegemony žije stále, založili vesnici, spíš jako drží to svoje územíčko a masakrujou občas sem tam někoho. Vláci džungle opět dobili zpátky prokletý ostrov, takže ty se ho nehodlají zbavovat, jako ty ho chtějí pro sebe samozřejmě. Ikir nebo Iciar tady sjednotili dvě vesnice, dobili tady území a Hopiovsan možná bude dalším cílem, uvidíme. Jak se jim zadaří, co to bylo? Růžováci a Opehegemene uzavřelo Bír a Růžováci založili vesnici tady a zakládají, rozšiřují se, kolonizují tenhle ostrov. Ovšem nedokázali vyhladit zcela Opehegemony, takže tady bude trošku konkurence na tomhle ostrově. Ikir vyhlásil válku Hopiovsan, ono jsem viděl dobře tam vlevo nahoře ve zprávách, takže tady bude, tady se bude dobývat, tady už se to masakruje, lučišníci z Hopiovsan s železnými luky v nepohodlných helmách se snaží bránit svá území, nebo své území, jedno malé územíčko, ale nevím, zdali to bude stačit, kolik jsou na tom armá 5 proti 30, ok, tak to bude stačit asi pravděpodobně. Vládci džungle se svou armádou čítající 51 mužů, a říše Úho byla zničena, je to tady, přišli jsme o další původní národ, původní království. Ježíšmarja, Royal Oadohil založil tady vesnici, tak tady, a Aeron of Rain, ty jsou strašně expanzivní, Aeron of Rain. Takže tohle bude ostrov 4 vesnic, nebo 4 království teďka, a který z nich převládne, to bude zajímavý sledovat. No, takže máme pouze už 3 původní říše, a tím jsou Růžováci, vládci džungle a Jižní říše. Mezi všemi těmi elfy, kteří tady jsou, stále je zde skupina lidí z Jižní říše, kteří jsou velmi silní a jedni z nejsilnějších možná tady v současnosti. Nevím, jestli vojensky 180 vojáků, ale rozhodně kulturně 54, nebo já bych to možná nazval technologicky. To je solidní level. Aeron z vládci džungle uzavřel mír. No. Takže tady chybí furt políčko, to nezabrali ještě stále. Takže Jižní říše s tím neválčí, pokud se nepletu, ne. A jo, vládnou solidně. Já doufám, nebo já počítám, že třeba Jižní říše by mohla zautočit na některý z těch tady zdejších původních království, jako Růžováci nebo vládci džungle. Vládci džungle mají 75 vojáků, Růžováci teda 101. Jediné, co mi třeba tady chybí ještě v téhle hře, zatím je, možná to tady někde je, nevím, ale nenašel jsem to, jsou vztahy jako s jednotlivými národy, to znamená, jaký vztahy má jižní, jaký vztahy, jo, my vidíme oddanost jednotlivých vesnic, to je super, ale jaký vztah má Jižní říše s Růžováky, je tam šance na nějakou válku, konflikt, není, co ten Icir, stále válčí, ale oni nemají vojáky a Hopiovsan, ty mají vojáky, ale zase jich nemají asi tolik, aby dobili něco, takže to tady takhle stále a džungle, vládci džungle přišli o prokletý ostrov, ten se osamostatnil, Royal Afas se osamostatnil i s armádou, kterou tady vládci džungle zanechali, ta se zbouřila, 47 vojáků se zbouřilo a vyhlásili samostatnost. Vládcům džungle se to asi nebude líbit, ale jsem zvědavý, co s tím udělají. Jejich heslo se zlatem a helmou nedává moc smysl, stejně jako jejich expanzivní politika, tak uvidíme, jak to zvládnou teďka. Růžováci, ti mají rádi, ty milují čaj a Jižní říče, ta má píchu a Valor je, no, kdybych si pamatoval, co je Valor. Valor je chrabrost, tak. Chrabrost, pícha a chrabrost. No, to je taková ta tradiční říše, plná udatných bojovníků, mitrilský luky, stupený mitrilský kvalitní boty. Ty jo, mají samý mitril, to je pořádná armáda. No a tady na tomhle ostrově teda se nám to začalo hezky se nám to tady začalo rozrůstat, všichni už vyplnili tak nějak, co se vyplnit dalo. Už to příliš vyplňovat nejde, teď mi to připomíná takovou tu hru webovou, jak se to jmenuje, Territorial IO, je to i na mobil, tam zabíráte to území a pohlcujete se navzájem, pixely a tak dále, tak to je podobný. Vždycky skončím
jasně tragicky poslední. Tak. A jedna vesnice padla, Irigo vesnice byla zničena, takže to je Opi Hegemony, to byla Opi Hegemony vesnice, ta byla zničena. Tady máme Royal Oadohill, tak uvidíme, jestli Euron of Rain zabere to území a jestli hlavně padnou zbytky Opi Hegemony. Tady mají spoustu stále lodí, jako to je furt jejich loďstvo, ale je jim to asi k ničemu. Růžováci zatím si tím neválčí, tady se stále válčí Hopi of Sun, Aesir, zabíjejí si krále navzájem a kosí jeden druhého. Euron of Rain, vládci džungle, tady bychom, jestli se jim jako nebude chtít do války, tak já je popíchnu, teda opravdu. Royal of Momon, vládci džungle vyhlásili válku Royal of Momon, což nevím, jestli je dobrý nápad, protože 261 mužů proti pouhým 124, no pouhým, no. S kým ještě válčí Royal of Omiona Keepers zde, no tak uvidíme, to je masa šílená, to je jak zergové normálně, to je šílená masa vojáků, která je vybavena úplně jako fakt pokročilýma zbraněma, i když takovou směskou, tak nějak mithril, adamantium, všechno možný tam je. Takže a teď se asi vydávají tohle v obrovský nějaký vojemůce, on je obr, ne? Ano, obr. Obr, bestižný obr je moudrý a má popáleniny. Takže pojďme, ty kráso, to je síla. Oh my god, to je armáda. A útočí taky, nebo jenom... OK, už se... Pár z nich se stahuje, oni se vždycky tak jako přesunou a pak se zase stáhnou. A zase nic. Tady nám cestuje... A růžováci vyhlásili válku Euron of Rain, protože se chtějí rozšířit určitě... Omionaki, ty přišli o vesnici tady. To byla vesnice Omionaki prst, tohle. Tady přišli o vesnici a... Royal Oadohill, ty jsou taky ve válce s růžováky, tady se vede válka. Oni tady mají hodně velkou armádu teda. S adamantiovými luky a Omionaki prst tady vede válku. Tady každý válčí teďka se vším. Se všema. Já bych potřeboval hlavně ale Jižní říši, aby válčila. A růžováky z vládci džungle proti sobě na zájem třeba by bylo ideální. By se mi tady hoši poprali. Ale tady to vypadá teďka aktuálně... růžováci mají trošku problém, oni jsou ve válce se dvěma frakcemi, Euron of Rain jinak není s nikým ve válce, takže se může soustředit v pohodě na ně. No, aby to růžováci zvládli, kolik mají vojáků, 143 vládci džungle, který válčí s Royal of Momon mají 81, když to Royal of Momon má stále 213 a ty válčí ještě navíc s těma Omiona Keepers, takže Omiona Keepers třeba. A Aesir a Hopi of Sun po té dlouhé válce vyhlásili mír, ono se nic nestalo, v podstatě povraždili si pár vojáků, ale civilistů a jinak nic. Tady, růžováci ztrácí trochu. Růžováci ztrácí Royal of Oadohill, jejíž domovský ostrov je velmi daleko od těchto kolonií, tak vyslali expediční síly, které pomohly tady v obraně a dokonce dokázali dobít i nějaké to území a zahnat růžováky zpátky. Omiona Keepers a Royal Momon uzavřeli mír, takže Royal Momon se klidně teďka může soustředit na vládce džungle, což pro ně bude rozhodně nepříjemné, protože síla 207 proti 94 to není nic moc, růžováci taky mají 148 proti 168, tady to je vyrovnaný, tady je otázka, růžováci mají výhodu v tom, že ten jejich hlavní ostrov je blízko, takže můžou posílat síly relativně rychle, což přesně teď se naloďuje armádu, že to je 58 vojáků v té lodi, uvidíme kam pojede, často se stává, že výsadky probíhají tady vládne, ale tady dobývají tu vesnici. Ano, to je dobyto. Růžováci přicházejí o svoji kolonii. A Euron of Rain to dobilo. Já už myslel, že to dobije ten Royal Oadohill, ale ne. A Royal Momon z vládci džungle uzavřel mír, takže ten konflikt nebyl nějak závažný, tam se nic moc nestalo, nikdo se nikde moc extrémně nestřetl. Tady se děje co pro boha, kdo to tady je? Jo, Royal of Momon se stahuje.
byli tady, normálně se, oni se vylodili na tom prokletém ostrově a chtěli ho dobít, ale pak si to asi rozmysleli. No, a růžováci teda tu těch 74 vojáků nikam nevyšlou, tady budou čekat, nebo co se děje? Jižní říše stále v poklidu buduje, rozšiřuje, verbuje, cvičí, trénuje 328 vojáků, obrovské armády, ty až se rozhodnou někam zaútočit, tak to bude masakr. Ale oni stejně nebudou schopni jako něco udržet dlouhodobě, že jo, protože to je jako jiná kultura, nebo takhle, můžou dobít ty ostrovy růžováků a vládců džungle, ty jsou nejblíž. Ale pokud si pamatuju, pokud mě má paměť neklame, tak oni spolu nikdy moc extrémně neválčili, jestli vůbec spolu válčili někdy Jižní říše s vládci džungle a s růžováky. S růžováky mám také pocit, že nikdy. S vládci džungle možná, myslím, že jo, ale s růžováky si myslím, že ne. Tam žádná válka neproběhla a růžováci stále ve válce s oběma frakcemi, tak tohle není pro ně ideální. Teď se, výsadek růžováků, pozor, výsadek růžováků na území tady. Místo toho, aby se soustředili na boj v koloniích, tak zautočili tady na téměř jako do nitra nepřátelského území, což jako úplně asi nebude ideální stav. Si nemyslím, protože teď jim tady útočí, teď tady jsou taky pod útokem, ale to je chabý útok, tenhle ten voják má pouze měděný luk. Sice má bezchybnou zbroj, ale jeho luk nebude tak bezchybný. Tady přišli do nějakou budovu, vypálená je. Myslím, že tam nějaké jednotky se snaží něco dobývat. Tady jsou nějaký modrý jednotky, co to je? Nevím, co to je, co se to tam míhá, ale koukám, že veškerá armáda těch růžováků, kteří zaútočili tady na tu vesnici, tak byla zničena. Těch 70 vojáků, nebo kolik to bylo asi. Takže to je smůla. A tady je obrovský útok. Aeron of Rain. Všechny tyhle tmavý tečky, to je Aeron of Rain. Tak uvidíme, jak to tady bude probíhat. To nevypadá dobře pro růžováky, že bychom přišli o dvě říše, tohle video. Aspoň jsme přišli o jednu, to je výborně, to se nám to hezky zužuje. Wow, to byl blesk. Tady má někdo hromovou hůl asi, nebo co to je. Zapálili ostrov, hoří tady stromy. To není dobrý. A pozor, Icirští a Hopi of Sun opět ve válce. A Icirští si dali záležet na tom, aby byli skutečně připraveni, 141 vojáků proti 66. Icirští to mají v kapse, ale jak známe, historii tohoto ostrova nikdy nezůstane pohromadě příliš dlouho, to není v jejich nátuře a vždycky se tam vytvoří nějaké tření a bude vyhlášena autonomie, někdo se zbouří a někdo vyhlásí samostatnost, nezávislost a už to jede, už se to tam mydlí. Takže to bude zajímavý to sledovat. A ano, už zabili krále. Už tady zabili krále. Kdo uzavřel mír? Růžováci a Aeron of Rain tak zjistili tak nějak asi, že se navzájem nemůžou vymlátit. Protože útoky jak sem růžováků, tak sem Aeron of Rain byly neúspěšné. A růžováci uzavřeli i druhý mír, takže už jsou teďka zase opět v míru a budou moct dobudovat armádu, trošku to tam zase nějak vyspravit. Stále ale se mi nepozdává ta Jižní říše, která se do ničeho nemá. A já nevím, jak dlouho to vydržím, než dáme zášť a dáme na ně. Ta je jediný problém u té zášti, pač jsem to zkoušel vždycky v nějaký jako hře předtím, tak ono pak ta frakce, nebo tak to království hlásí válku jako všem úplně, jo, v podstatě, což je blbý, no. Což jako se mi nelíbí, no, ale tak co se dá dělat. Uvidíme, aspoň bude sranda. Tady je sranda taky, Hopi of Sun se rozhodně ale nebaví, baví se spíš Icirští a uvidíme, jestli se budou bavit taky tím, že zaberou tuhle vesnici a sjednotí celý ostrov. Zatím tady se vraždí králové. Je někdo stále ve válce? Ano, Miuna Keepers s Royal Momon Aeron of Rain, ty jsou tady v kleštích na tomhle ostrově, tady není čemu závidět. Royal, jasně, Aeron, vládci džungle s nikým.
To jsme měli, Royal Momon taky, dobrá. Tak uvidíme, teď čekáme v podstatě na Jižní říši, ta šíleně se rozšiřuje, rozmnožuje. Naposledy, co jsem si všiml, měli 1800 lidí, teď už mají 2150. To je opravdu... Tam jedou, tam asi furt vypínají prout, nebo já nevím, co se tam děje tady v té říši. Tak teď já bych rád viděl teda tu jejich armádu v akci. To by rozhodně nebyl špatný. Vládci džungle 143 na maximálním počtu svých vojáků. Růžováci verbují taky, co to dá. Royal Momon 198, Royal Oado Hill 175, Aeron Offering 139 a Omiuna Keeper z pouhých 6 vojáků. Tahle vesnice, tohle království možná brzy padne, protože tady Aeron Offering vyslal obrovskou sílu a útočí asi. Jsou ve válce spolu, že jo, Miona Keepers. Oni se vždycky přesunou a pak začnou teprve asi něco dělat. Ale jsou stále ve válce, ale nic, oni tam vždycky vlezou a pak zase odlezou. Teď tady přichází ohromné množství Royal Momon vojáků. To je... A pff, jenom to viděli a už se spojili. Miona Keepers bylo zničeno, Royal Momon se rozšířilo. Zvětšilo. Tak a víte co? Víte, co já udělám? Já udělám zášť, boom, sem a jdeme na to, uvidíme, co se bude dít. Jižní říše, ano, vyhlásila válku třem frakcím naraz. To je to, co se mi nelíbí prostě. Jo? Oni ne, aby vyhlásili jednomu nejbližšímu, druhýmu nejbližšímu, oni vyhlásili třem. Vládcům džungle to je v pořádku. Hopi of Sun, proč? A Royal Oado Hill, jako Hopi of Sun, proč? A Royal Oado Hill, jako opravdu? To je zbytečný, ne? To tady vadí, ale teď uvidíme nejmocnější říši, kterou tady máme v akci. 1, 2, 3 velký armády, 4 armády se naloďují. Námořnictvo má teďka plné ruce práce, transportní lodi přesouvají obrovské armády do boje. A vládci džungle dost možná... vládci džungle nečekají a útočí. Útočí na tenhle ostrov, ale to stejně tak nečekají ani vojáci z Jižní říše a zautočili přímo na vládce a to dost možná bude znamenat konec vládců. To bude možná velmi rychlý konec vládců. Vládců džungle, tak tam dokralují v džungli, džungle bude vypálená a bude tam o něco severnější říše než ta Jižní. Ale pozor, na tenhle ostrov útočí spojené armády třech v podstatě, to jsou jiný barvy tohle. Kde je tohleto? Luna, kdo to je? To je tohle? Co tady dělají? Great Ewa, oni se rozpadli zase. Oni se zase rozpadli. To byl ten Oado Hill, oni se rozpadli a útočili, jenže mezi tím se rozpadli a už neútočí, že jo? Ano. Takže to nic, ale tady jsou další nějaký armády, tak uvidíme, jak to půjde tady, ale vládci džungle, to je, jejich džungle je vypálena. Jejich džungle je zmasakrována a vesnice džungle byla zničena. Už jim zbývá pouze prokletý ostrov, tak uvidíme, jak tam se bude Jižní říše, jak tam se povede Jižní říši. Jižní říše ztratila docela dost obyvatel. Přišli o 500 lidí téměř, 400 lidí teda spíš, takže to je armáda, ta taky ztratila nějakých 150 lidí, ale tahle vesnice dostává na frak, tady by potřebovali teda vyslat jako posily okamžitě. Oni vyslali své expediční síly někam, ale vládci džungle to znovu zabírají. To není poprvé, co byla džungle vypálena. To nebylo poprvé, co byla džungle vypálena, takže je možné, že se z toho vládci dostanou, ale nevím. Nevím, jak se jim to podaří a Jižní říše začíná ztrácet, přišli už o 500 lidí. Tahle vesnice je docela jako v trapu. To nebylo taktické od Jižanů. Uvidíme, jak se jim bude dařit dál. Uvidíme v dalších epizodách, protože pro dnešek je to všechno. Já vám děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau. We'll be right back.